Good afternoon and welcome to Spielberg, and to a circuit that in one form or another has held every Austrian Grand Prix in the championship, except the very first back in 1964. It was at this race that John Watson lost a bet, and his beard, when he took Team Penske's only F1 victory in 1976. If anything, the stakes are even higher today, with 25 points available for victory and a crucial advantage in the championship fight. The Spielberg circuit then is situated 700 meters above sea level, with just 10 corners making up one of the shortest laps of the season. One time around here is a distance of 2.6 miles, with the best overtaking chances into turn one or the tight uphill turn three. Anthony Davidson joins me again for the race today. Let's talk briefly about Kimi Raikkonen. That was a great win in the last race. Can they keep that momentum going this weekend? It's always nice to come into a Grand Prix weekend on a high, but your expectations are based much more on your practice and qualifying runs. So it's the momentum from those sessions that they'll be hoping to carry into the race today. We're almost ready to go then, and this is what the starting grid looks like for today's race. Sebastian Vettel has a clear track ahead of him today. He starts in pole position. And Kimi Raikkonen completes the front row. Looking down the rest of the grid, we have Ricciardo, Verstappen, Valtteri Bottas, and Perez, Hamilton, Sainz, Hülkenberg, and Charles Leclerc, Ocon, and the Williams, Fernando Alonso, and Gasly, Hartley, Grosjean, Marcus Ericsson, and Lance Stroll, Van Dorn, and Kevin Magnussen rounds off the grid. Now it's almost time to lights out, so let's go down to the track. Já jsem F10 Sadina a vítám vás u velké ceny Rakouska v druhé sezóně mé kariéry v F1 2018 za Williams Racing. A v navrhované strategii máme možnost nejdřív přesun na supersoftky, než bychom v závěru na druhý stint nasadili Ultrasofty, pardon. Tak. Vidíte, jak se výborně pojel tu první zatáčku. A tady Carlos Sainz mě posílá sem do zdi. Jaké poškození? Kámo! Sekl se mi to. Jsem na svém místě za Lewisem Hamiltonem. Jedině dvě pomalejší levo točivé zatáčky celé trače. Hülkenberg, buď já si prdel, vole!
Jak jsi tohle to udělal? No, tam na mě. A ještě se mi zvedla za Nikola. Tam si to teďka mohli vidět. Ty si opět prohodili pozice. Jinak jsem na Facebooku psal, že včera jsem nesvíval, protože jsem byl na naše lékaře a jeli jsme taky nakupovat zboží a tím pádem jsem neměl čas na stream. Divoký útok, odkazl se Senze. Jo, protože je na ultrasoftech. A zatím je ujíždějí, první sedmička. Může závodu 6-3. Tím je teď Red Bull. Kromě, já si z těch streamů nakonec udělám pouze Audi a toho streamu. Takže že se ujel v Lukenbergovi. Nepojel jsem tu konstantu zrovna ideálně a Lukenberg už jde se přede mě. Poškozené přední křídlo. Mě na přítlaku. A nastavit nemě, aby mi ho neměnili. Úplně nové komponenty hybridního motorgeneratoru, uložiště energie. Kinetického motorgeneratoru a turbody Michadla. Explorovací motor používám asi už od Monaka. Jsem pořád před Hultenbergem.
You're not stopping. Děláš pedál, holku. Jak se tady s Hulkenbergem jako zdívá. Musím se zvolit jinou stopu. A dostal jsem hlavování za kolizi. Právě tady s Nikem Hulkenbergem. Při tohle loutin stav mého křída nemůžu vidět. No dobře teda. Lancel zase na posledním místě. A hlubíme, teď jsme oba dva boku. Teprve jsem ty levotopří tlesky zma ideálně, ale jsem předím. Úplná směna stopy. DDS detekční bod posunuli dozadu a vzadu je problém! Za mnou je problém, někdo odstupuje ze závodu a je to Marcus Ericsson ze Švédska. Barvák zoubu. Tak Slovensku se pořadí přijeli nový zoubu 6. Valtteri Bottas 5. Sergio Pérez 5. Max Verstappen 3. Sebastian Vettel druhý Daniel Ricciardo, první Kimi Räikkönen, to je průběžná první dneška, ale pojďme se podívat, co se stalo Marcusu Ericssonovi. Tady ho máme! Chci vidět i ty otáčky. Technika. Technický problém. A virtuální safety car. Slow down. Your delta is negative, which means you are too fast. Reduce your pace. Box this lap. Repeat that. There's interference. Box this lap. Esteban's in P10. Ty vole! Jackson, že jedu do boxu. Tak jo, vyvím to mi to. Dneska mi příklad čtyrku. Ty vole, tak to jsem. Já si nemohu všimnout, že
No, teď budu muset zase... Černo Fernando a za Charles Leclerc. Ani jsem si nevšiml, že Vyltaň se říkal zajde do boxu na konci kola. Já fakt nikoho. Zamůže se balkon, takže aspoň to je dobré pro mě. Zkusím si jít oba dva na jednoho kontakt, další. A zase je to přední křídlo, levá část. Ty mi řekli nejtěžší to je 1.08.27. Pokud se poslední jezdci, je tam i Lance Stroll. Jste tam nalou, to ERS-ko. Takhle byl do vteřiny, do jedné vteřiny za mnou. A dostáčím šálo, který se rozhočil po kontaktu se mnou. Já jsem dostal varování. Zase nechceme ztratit pozici kvůli penalizaci. Šále, tak se propadla až za Lance Strolla. A za mnou už je Esteban Ocon, můj rival. Útokům Estebana Ocona. Má stopit za ní křídlo. A
Graffian Gassi, Fernando Alonso, Romain Grosjean. Okon opět DLSko. Teď se Okon musí srát s Pierrem Gaslym. Je tam taky Fernando Alonso, Romain Grosjean. Brandon Hartley taky. A dva Francouzi tady bojují o jeden bod. Pokud si pamatujete, že už se chceří, že Gasly je ten, kdo nemá bod. High. A on chce na mě check. Bylo to z paliva na standard. Takže jsme v té technické pasáži. Opět Esteban Ocon, opět odejde benzíny. Teď jsme se čukli. Podle mě zakončí Esteban Ocon, ten se teď stane ten vzadu s Pierrem Gaslym. Já bylo to jsem spalivá. Rychle do defenzivní stopy. Totiž mi klikl kontrol.
Ať to tahle bouračka s... Jsem mimo body, jsem na místě 11. No nevíjde, to nevím. A ještě vytvořím melu. Před plní zatáčkou. Za to už a posun se před prozřána. No to bude čestný s tím palivem. A mám se má tak hezký problémy, že ten mě vůbec nezajímá. Mě za náma. A Kimelka je vítězí. Druhý Daniel Ricciardo je zajel nejtěžší toho závodu. Zdejší Max Verstappen, před Mercedesem, potom tam Vettel, další Mercedes, Perez. Nico Hülkenberg na 8. místě, protože jeho týmu kolega Carlos Sainz je za mnou. Bych je zabíral, ty vole, to si spaleva! Je to bot! Nice work, you did well today. I think the boss will be happy with that one. A great win then for the Maranello team today. Ferrari! Protože je zisky na jakém vítězí! The difference was clearly in the strategy. You could tell they've done a lot of work on the pit wall to really optimize each spin and get the most out of the tires. Highlights just how much the team sport this really is. And the credit to the drivers as well though, there's no good having a well-oiled machine behind the scenes without the time of accounting the wheel, of course. So here they come now, out onto the podium. Wherever you go, anywhere in the world, the prize is going to be Ferrari. After this round of the World Championship, here's how things look in the driver's table. Aby došli to pořadí 2.5. Alonso, Grosjean, Sainz, Hartley, Hamilton, Fandor, Stroll, Ocon, Leclerc a Nedo Leclerc v týmu, kolika Marcus Ericsson. And he did so with a lot of skill. And now let's take a look at the constructors' standings. The lead at the top comes down after a strong weekend from the challenging pack. Well, what a weekend that has been. Please join us next time for another thrilling installment of this Formula One season. Takže budeme na průběžném pořadí, jak mezi si, tak mezi konstruktory, Raikkonen se posunul na druhé místo, přesto byl zůstat třetí, ale Vettel spadl na čtvrté místo. Gasly se také posunul před Marcuse Ericssona a Lance Strolla a v týmech bez změny. Really seem to enjoy that.
You made it look easy. You really looked in control of your car out there. Your team must be thrilled. It wasn't the cleanest race today, was it? What do you mean, man? You had a bit of contact today. Who was at fault there? Nesta si chyba reputaci týmu. A taky jiných týmů. Well, thanks anyway. Víš, že se mi showmanship. Už jen chtěl pořád nevědět, čemu to bude. Výrazně uskončil jak Lenci Stolovit a Estebanu Okonovi. Ty zvolil víc oproti startu. Závodní bod 176 a celkem 1065 bodů. Tak mě se má vyvíjet. Jinak se mi dělá u Ironka v šasí. If it were me, this is probably what I'd invest in. 2074, těsně! I recommend we could go for something like this. Tak jo. A na další už nemáme. A já hodně, že jste se dívali. Budu se sáčet, že u dalšího videa začne nasledanou.